den Präsidenten des Bayerischen Roten Kreuzes, Herrn Theo Zellner, eine Einführungsrede zu halten. Meine Damen und Herren, ich unternehme jetzt den schwierigen Versuch, das haben Sie wieder mir übertragen, der Michael Daimen hat nur gesagt, ja, jetzt erholt der eine Rede, den schwierigen Versuch, auch Einzelbegrüßungen vorzunehmen. Ich hoffe, das gelingt einigermaßen und wo dann Fehler sind, dann bitte mir das nachzusehen. Ich beginne mit unseren tschechischen Freunden. Ich wähle bewusst diesen Begriff, weil ich mich gerade vorhin schon in ein paar Vorgesprächen davon überzeugen konnte, dass wir viel gemeinsames Interesse haben. Ich bin sehr froh darüber, dass wir heute politisch begleitet werden aus der tschechischen Nachbarschaft von dem Herrn stellvertretenden Hauptmann, selber auch Arzt, Herrn Dr. Schimanek. Ich bin sehr froh, Herr Dr. Schimanek, dass Sie heute da sind, dass Sie als stellvertretender Hauptmann auch da sind und dass Sie damit eine Wertigkeit auch zum Ausdruck bringen für diese grenzüberschreitende Zusammenarbeit. Seien Sie uns herzlich willkommen. Byla poskytnuta rychlá pomoc. A je jedno, jestli to bude záchrannost z České republiky nebo z německé strany. To je stěžejní. Potom samozřejmě, co bylo optimální, aby se záchranář pokud možno dostal ošetření do své mateřské země. Do mateřské země proto, že dáte mi za pravdu, že vždy se stupně lépe tam, kde rozumí personálu, tam, že můžu přijmout návštěvu. Samozřejmě odpadá problematický sekundární transport a samozřejmě odpadají kolikrát ekonomické dohady o úhradách zdravotní péče. Jistě mi dáte za pravdu, že důležité je vzdělávání, výchova, bádání. Budou tu představeny workshopy o akutním koronárním syndromu, o cévimozkové příhodě, o závažných úrazech a v každé této diagnoze uvidíte, že jsou velké rezervy v té přednoční péči, velké rezervy pro zlepšení a proto investice a trvalé péče o know-how je nesmírně důležitá a já samozřejmě jsem velmi rád tomu, že zde ve Furtu má být plánováno výstavba nového střediska, kde se pomýšlí na vzdělávací centrum, kde bychom právě mohli na těchto našich aktivitách pracovat. Co bych řekl prosím vás pěkně o rámcové smlouvě z pohledu České republiky, z pohledu českého zdravotníka, ale ty momenty se promítají. Tak samozřejmě důležité si říci, jak začíná dvě záchranné služby. Začíná oznámením na operačním středisku. Tam vlastně dispečerka rozhoduje, jestli pošle lékařskou posádku nebo posádku lékařskou. V obou zemích pracují lékaři musí mít plnou způsobilost a samozřejmě i sestry musí mít plné vzdělání, že řada výjezdů záchranných služeb dneska oprostředkovávají jen pouze sestrami.